lidí, když někdo přijede. No, odkaď kam teda? Jenom k autobusu linkovým, takže ti ukážu. Teda dělá návozy se, s kterou jsou.
třeba připojen. Zpátky už budeš hodně. Se zastávkou muzea na mě označení. Jsi asi viděl cestou. No, začalo se představovat strašně, jak to začalo, tak začaly stavby úplně vázy. Hospody, školy. Jak to vypadá s tím stěhováním té Vltavy? No, zřejmě to vypadalo půjde. Prvního, druhýho, kdyby si měl čas, tak tady budeme mít brigádu na uklízení toho skladu vzadu, aby jsme tam dělali hostel. Já dělám v práci takový rámy, aby ty motory, co tam jsou, se dali ke zdi. Nad motory se dají rámy, nebo se dají v paletách ty převodovky. Thank you.
městská doprava Ludovic. To je normální. Městská doprava. Takže jsem napsal vyhozu to máš. To tady jezdí tak jenom to. To jezdí tady po hodnu, ale to tady jenom. No to ne, to je linka. Novinka se z Ludovic, Ludovicám. Tam mám městská doprava. Asi nemají vozy, nebo nevím. Ale to je to, co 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 je to
tu taky ještě, tady mám. Tak, mám to. Takže zase tady v tom zase.